Jo, Robe, pusť tam to, Krček a Hrouda. Jakže? Krteček a Hrouda. Tady nenajdeš, to si musíš vyhledat. Krteček a Hrouda. Parodie ke stažení. Tady toto? No? Co kurva? Ty vole, to je kvalita. Proč to má jenom 144 pixelů? Nevím. To je kurva. Takový joink. Z toho můžu udělat krtku v dort, kamo. Jak čau. Koukal jako malej furt. Wow. Je to ukázal můj brácha, kámo, já jsem to miloval. Já se jo. Furt smál. Hovno, hovno, jo. A to je jediný, co nechápu na těch střiech. Z matiky, tam nemůžeš mít kalkulačku prostě na to. To je z toho skrtek a uhlí. Já už to vidím. Krteka kachničky. No jako, já nevím, jako ono to dokážeš i bez kalkulačky, ale většinou to zabere jako zbytečně moc času. Jak pejsek s kotičkou byli podlahu. Krtek filmová hvězda, pak čomp. Co to je za pandu? Krtek a panda epizoda. Fuj. Kajnek. Tak co chceme? Chceme novinky. Bobovřesky?
Hm? Co na to? No, ne. Jsem neviděl a jsem za to rád. Co? Cože? No, už jsi romantické, počkej. Jaký romantický. Takže asi podobně, že jo? Krtek a sněhulák, pak čum. Za chvíli přijdu. Víš, za chvíli přijde. Jako... Já tak... On říkal hovna. A zase... A svině! Jako Rob si hraje. Já nevím, co zdát na... Já bych jsem dal kuš, ale... Já jsem ho neviděl ani. Cože to? Že já bych jsem dal film kouš. To vůbec nevím, co. Já bych dal... Pat a mat... Parodie. Když to začíná v 11.30, tak stačí, když se v 10 probudím, podle mě. Lolec? Jo, jo. Tam to s těma kódama, jak jsi říkal. Já jsem to trošku promeškal. No tam to video, co jsi mi posílal, že? Freaky. Co s kódama? Aha. Yikes. Nevadí.